Tiskovou sestavu výdeje na zakázku je možné tisknout v modulu rozpočty hlavního okna programu na vybrané konkrétní zakázce. Tuto sestavu nalezneme v okně nastavení tisku, které vyvoláme s tiskem ikony tisk nebo kombinací kláves CTRL-P. V okně tisku vybereme sestavu Výdeje na zakázku. V horní části záložky výdeje na zakázku je definované jediné možné třídění této sestavy a to podle čísla skladu a čísla skladové karty. Ve spodní části záložky je rámeček sloupce. Zde můžeme určit, jaké sloupce a v jakém pořadí se budou tisknout. V tabulce jsou zobrazeny všechny sloupce, které je možné tisknout. Tisknout se budou pouze ty, které mají fajfku. Sloupce se tisknou v uvedeném pořadí, které však můžeme také měnit. To provedeme výběrem sloupce v tabulce a stiskem tlačítek vpravo vedle seznamu sloupců. Každý sloupec má své záhlaví a šíři. I tyto údaje můžeme měnit vpravo vedle tabulky. U sloupců s možností součtů můžeme nastavit, zda se má tisknout jen sloupec nebo i jeho součty. Vpravo nad záložkou můžeme nastavit číslování stránek a řádkování na sestavě. Tlačítko Vzhled stránky. Otevře systémové okno pro nastavení tisku na výšku nebo na šířku s nastavením okrajů. Tlačítko písma otevírá okno s nastavením fontu, velikosti, řezu a barvy pro různé části tiskové sestavy. Tlačítko náhled vyvolá náhled upravené tiskové sestavy. Pokud je zakoupena i licence na publikaci tiskových sestav, můžeme to, co vidíme v náhledu, uložit do souboru v počítači. S tiskem tlačítka Publikovat se objeví okno, kde můžeme určit umístění exportovaného souboru, jeho jméno a formát. Publikace nabízí možnost uložení sestavy v různých formátech. Tlačítko Tisk otevře systémové okno s výběrem tiskárny a počtu kopií.